Když se dívám na tyhle dveře, pane Koubku, tak mě napadá, že ty už snad nejsou ani dobré na to, aby jsme je rozřezali a spálili, protože jsou na tom kila a kila staré barvy. Co s nimi? Je to zajímavé, ale dají se velice rychle a snadno opravit a obnovit, protože zvláště někteří, kteří nechtějí brousit, nechtějí tmelit, nechtějí opalovat, a ty by si to opravdu zasloužili, protože hrbolatý jsou velice dost, zrovna taky ty praskliny a tak dále, ty by si opravdu zasluhovali velikánskou péči. Ovšem máme tady docela jednu zajímavou barvu, která je texotropní, co znamená, že je vlastně taková hustá a ona potom je taková velice elastická a potom má ten povrch takový plastický vzor. Znamená to, že při použití téhle té barvy já s těmi dveřmi nemusím dělat vůbec nic a můžu rovnou začít natírat? Tak úplně nic ne, musíme to samozřejmě aspoň trošičku zbrousit tam, kde jsou takový ty opravdu ty markantní takový hrboly. A samozřejmě, co je důležitý, proč je to vodou ředitelná barva a to je náchylná zkrátka na tu masnotu umít nějakým saponátovým prostředkem. Jakým způsobem budeme provádět ten samotný nátěr? Jakou techniku zvolíme? Co je nejlepší? Velice jednoduchý, protože opravdu to dělají s tím i velice, velice staří lidi, se kterými jsem hovořil a dělali jsme to, pracovali. Co znamená? Štětcem my vlastně vytupujeme, nenatíráme, ale tupujeme takový místa, znamená ty, které jsou zaoblený nebo takový problematický, nebo zase tam, kde potřebujeme dodat víc barvy, znamená do těch styků, kde jsou praskliny a podobně. A potom celou velkou plochu naprosto jednoduše jenom projedeme speciálním válečkem, který nám to vlastně vytváří už tu plastickou, vlastně jakou tu hmotu samotnou. Stačí pouze jeden nátěr, nebo musíme nátěr opakovat? Většinou stačí jeden, ale pro jistotu můžeme udělat dva. Jak dlouho nám to bude schnout, kdy ty dveře budeme moci zasadit a začít je používat? No, my je dokonce ani nemusíme třeba někdy vysazovat. My to můžeme udělat norme zasazený, to je jedna věc. A druhá věc je, protože je to vodou ředitelný email, tak je tam takových 12 až 24 hodin potřeba to vyschnout. A to z toho důvodu, protože ta tloušťka je daleko silnější než u těch běžných nátěrů. Má tahle ta barva i jiné využití než na dveře, nebo se nám hodí právě jenom na ně? Víte, ta barva je opravdu taková velice specifická, že se dá použít na spoustu dalších jiných věcí. Protože ona původně byla dělaná na umakartové jádra, takže nám drží i na takovýchto těch lesklých, problematických věcech. Naopak ten, kdo chce mít zase něco moderního a nechce mít lesklý, matný nebo pololesklý vlastně nátěr na jakémkoliv předmětu, může. A co ještě zajímavější, že vlastně díky té hustotě, my s ním vlastně můžeme udělat takový jakoby český, v uvozovkách, benátský štuk, co znamená, že vlastně my to můžeme nanést norma i na stěnu. Ta stěna potom se dělá jednou, maximálně dvakrát, můžeme mít nejenom tu plastickou, ale díky vlastně hladítku my si s tím uděláme krásný hladký povrch s takovýma různýma vlastně tvarama, takový ty marmorování a podobně. A výborně na tom totiž to, že vlastně je to plně umyvatelný, protože to jak dovnitř, tak i ven. Je to velice rychle zpracovatelný a dá se to i velice snadno a dobře i opravit. Příprava té stěny před tím nátěrem je stejná jako u těch dveří? Tam u té malby samozřejmě, aby to byl soudržný podklad, pokud možno pevný, napenetrovaný a pokud možno i rovný. V kterém měsíci jste se paní Dílišová vdávala? V září. V září. A proč zrovna v září? Protože můj muž vymyslel, že září jsou nejšťastnější manželství. Já se nebudu ptát, jestli to tak dopadlo. Podle vašeho úsměvu ano, ale v září máte určité problémy. Tam už mnoho kytek nekvete, i když dneska už se dá dovést úplně všechno, ale dřív to nebylo tak jednoduché najít nějakou kytici na září, víte? Hmm. Představte nám některé ty kytice. Ta je určená pro koho? Ta je určená na dekoraci svatebního auta, většinou se to dává teda nevěstě, ženich trošičku je ošizený, tam už se třeba dává jenom nějaká šerpa. A buď se používají na takovou magnetickou přísavku, anebo na klasickou přísavku. Mm-hmm. A kromě auta zdobíte samozřejmě družičky a nevěstu a ženicha a já nevím, co ještě. Co člověk, co předmět, to nápad. Pojďme si povídat o dalších. Tak máme tady dekoraci na stůl, kde teda můžeme použít jak květinové misky, kde jsou teda taky doplněné podzimní chryzantémou. Ta chryzantéma vydrží i těch 24 hodin bez vody, bez nějakého většího újmu. A
Je tam teda přidaná dekorace těch jablek a pedikové proutky. Potom jsem připravila skleněné svícny, kde jsou teda použitý okrasné malé jablíčka a zapálená svíčka tomu dodává takovej ten blízkavý efekt. Tohle je taky na stůl, víte? Tohle se dá použít na stůl taky, ale když bychom to vzali do ruky, tak zjistíte, že to je dekorace pro maminku. Je to odvozená dekorace od nevěsty a je tam teda začištěný celý ten stonek, aby když se to dá do té skleněné vázy, to jako vypadalo efektně. Nevěstu si nechme nakonec jako překvapení a teď nám povězte, komu jsou určeny tyhle malé kytičky. Tak to jablko, které je tam na tom stole, tak je to vlastně jmenovka na zasedací pořádek. Takže já tam mám třeba babičku, samozřejmě nezapomenem tetičky a nevěsta ženích, na všem teda by měla být ta cedulka zasedací pořádek. Pro koho je tohle? To je korsáž pro ženicha, je tam taky vlastně vše, co má nevěsta ve svatební kytici a ze spoda je takový špendlík, kterým se to přidělává na klopu. A tohle poznám, protože už tam je jeden prstýnek, měli by tam být dva správně. Je tam víte? Můj. Ale to je na prstýnky. Je to na prstýnky. Dřív se klasicky dělávaly na takové tácky, skleněné nebo keramické. My jsme teďka poslední dobou dost často děláme, že se takhle vlastně zase doladí k té nevěstě. A teď si pojďme ukázat tu svatební kytici pro nevěstu, tu máte někde zvlášť. No, takže to chce nápad. Tam víte. Je teda využito všecko, co se dá na podzim sezbírat. To znamená malé jablíčka, klasicky větší. Zvolila jsem jich tam jenom pár, aby ta kytice nebyla těžká. Je tam zase použitý pedik, břečťan a říkám chryzantéma, která není určená jenom k pohřebním účelům. A teď jde ještě o to, aby vám vyšlo to, že když si to někdo pořídí v září, takže bude mít opravdu šťastné manželství až do smrti. Určitě. Tady ve Štiřínském parku, podívejte se, jak je tady krásně, můžete potkat Václava Větvičku 9. října u příležitosti konání Dne Hanuše Ringhofera. To bude provázet vás, kteří přijdete tady právě tím parkem, ale dneska bude řeč o vašich dopisech. Pojďme se podívat hned do toho prvního. Josef Vlašinský z Břeclavy říká, že mu tahle kytka vyrostla na zahradě a zatím ji nikdo nedokázal určit a že vám důvěřuje, že to dokážete. To je můj miláček, má krásný český jméno Luštěnice trnitá, ale s luštěninem nemá nic společného, spíš s kaprlaty středomořskými. Jmenuje se Cleome Hasleriana, tedy Luštěnice trnitá, pochází z Brazílie a je to vynikající letnička. Ze Slovenska dostávám samozřejmě taky dotazy. Tady paní Čubanaková píše, dobrý den, prosím vás, nevětě, aký je to kvet? Jej, to mě přivádí skoro na Šumavu do bývalých německých obcí, kde teda po chalupách ani památky, ale tohle to tam roste. To je oměj, zahradní oměj, shodou okolností jmenuje se tedy Aconitum camarum a tenhle ten dvoubarevný kultivar ano. Se jmenuje jak jinak než bicolor, čili Aconitum camarum, kultivar bicolor, oměj, zahradní. A tady mám další dopis. Babička Jany Čiškové, škoda, že nám diváci nepíšou, odkud ten dopis je. E-mail. Mail je mail. Tak babička má tuhle kytičku, loni ji vykvetla, ale nikdo z rodiny neví, jak se ta kytka jmenuje. Otrocky přeložený název Hemantus, ano. Český krvokvět, to je ten otrocký překlad. Je to jihoafrická rostlina, která zatahuje takhle krásná, bohatá květenství. Mám takový pocit, že teď už to oddělili páni botanici do rodu Skadoxus. Kdyby někdo byl pinktlich, tak dříve Hemantus, dneska Skadoxus, ale český název Hemantus, dokonce Hemantus Katerine, Kateřinin, zůstává dodnes. Ano,
Tady je podpis Jana Tabačíková, opět bez místa bydliště. Tady jsou obrázky. Na zahradě, je to ze Slovenska, na zahradě zasadila rostlinu a neví, co to zasadila. No, mohla by růst kdekoliv ve střední Evropě a ve východní Evropě. To je čemeřice, to jsou rostliny, které mají nádherné tuhé listy, které vydrží celou zimu. Pak odumřou, ale až když vyrostou letošní nové listy. V tomhle tom případě, co nám poslala naše divačka Tabačíková, je to složitě olistěný, má takové několikrát členěný ten list. Čemeřice páchnoucí, Helleborus foetidus, lepší termín by byl možná smrdutá, ale ku podivu ani nějak mě tedy ani nevoní, ani nesmrdí, ani nepáchne. Moc děkujeme za ty dnešní odpovědi. Pokud byste se chtěli Václava Větvičky na cokoliv zeptat, tak se s ním můžete potkat toho 9. října tady na Štiříně u příležitosti dne Hanuše Ringhofera. V těchto dnech vychází to nejlepší z receptáře Prima nápadů v nové knize Přemka Podlahy. Naši diváci si určitě rádi připomenou ty nejzajímavější recepty, rady, nápady a inspirace. Knížku budou mít určitě i ve vašem knihkupectví.